Ahojte všichni, dnes jsem se rozhodla odpovědět na vaše otázky ohledně mé kandidatury do zastupitelstva v Moravskoslezském kraji. Tak mě překvapilo, kolik lidí mě začalo řešit po mém oznámení. Někteří dokonce reagovali, jako bych se měla stát prezidentkou České republiky. Jdeme na první otázku. Dobrý den, prosím vás, jaký máte program? Program samozřejmě mám a už brzy se ho dozvíte na mém Facebooku nebo v mém dalším videoblogu. Jen vám nastíním, že v mém programu bych se chtěla věnovat hlavně mladým lidem a samozřejmě bezpečnosti v Moravskoslezském kraji. Druhá otázka. Jak souvisí kandidatura do krajského zastupitelstva s migrační vlnou, respektive krizí? Mnohokrát děkuji za odpověď. Samozřejmě, že to spolu velmi úzce souvisí, protože migrační krize se už netýká jen Německa, Francie, Itálie a Řecka, ale už i České republiky, jelikož se Česká republika zavázala, že další rok přijme 6 000 uprchlíků. No a právě krajské zastupitelstva rozhodují o tom, zda v krajích budou integrační centra anebo nebudou. Třetí otázka. Jak hodláte bojovat proti islamizaci naší země? Budete sem ku příkladu dávat příspěvky, které poukazují na mnohonásobně zvýšenou kriminalitu právě kvůli přistěhovalcům? Ano, mých blogů na toto téma bude víc. Už jen proto, že chci, aby se lidé o tuhletu problematiku začali více zajímat. Já mám štěstí v tom, že mé videoblogy sledují 10 000 až 100 000 lidí a právě ti lidé můžou v naší zemi něco změnit a zvolit si lepší budoucnost. Tak já vám strašně děkuji za pozornost, tohle to bylo dneska ode mě vše a pokud byste chtěli ještě něco vědět, tak mi pište vaše otázky pod video, budu moc ráda a ráda vám na ně zodpovím. Čauky mňauky!